Otázka, na kterou bude následovat odpověď, za kterou mě asi ukamenujete a zapálíte a budu prostě v těch komentářích hořet, ale jdu na to. Ahoj všichni, já vás vítám u mýho dalšího videa. Jsem se rozhodla vám k oslavě 10 000 odběratel na mém kanálu udělat tolik žádaný Q&A video. Ahoj, můžu se tě zeptat, jak to chodí s permanentním narovnáním vlasů? Pardon, tady teďka projelo dítě na nějaký motorce. Jak to chodí s permanentním narovnáním vlasů? Poškodí to vlasy hodně? Předem děkuji za odpověď, jinak odvádíš úžasnou práci. Moc děkuju. Permanentní narovnání vlasů, stejně jako permanentní natočení vlasů, neboli trvalá, vlasy samozřejmě poškozuje, protože je úplně chemicky mění jejich strukturu. Většina těch narovnávačů nemůže jít na zesvětlený vlasy, takže jestli máte třeba melíry nebo baléáž, tak na to zapomeňte. Co se týče toho, jestli to poškodí ty vlasy hodně, tak samozřejmě poškodí, ale když je to správně udělaný, správně odvedená ta práce, tak to poškození ani nepoznáš. Potom jsou prostě takový ty špatně udělaný trvalý, kdy buď to tam bylo moc dlouho, nebo se přeskočil nějaký krok a v tu chvíli ty vlasy prostě odpadnou. Ale zvážila bych jenom opravdu, jako jestli do toho jít, protože co se týče zrovna toho permanentního narovnání vlasu, tak ono to je skutečně jako, takže to je permanentní, ale ono to potom odrůstá, takže potom máš vlastně jakoby rovný vlasy a tady vlnitý a musíš jít na znovu doplnění, jo? Není to tak, že se jakoby takhle změní do konce života, že ti budou růst rovný vlasy. Je to prostě velký zásah, o který je potřeba pečovat a udržovat ho, tak jenom bych si to rozmyslela, než bych na to šla. Že pro mě je zásada spíš jakoby hlavně, aby ty vlasy byly zdraví a aby klientky přijaly to, co mají darované od přírody a spíš pracovaly tak nějak s tím. Jako určitě, hele, mám fialovou hlavu, jo, taky úplně by se nedalo říct, že pracuji s tím, co mám. Ale je to spíš o tom jakoby jenom vylepšit trošku, doťuknout to, co máme. Proto pro mě jakoby úplná změna textury vlasů je prostě až moc, je to moc velký zásah pro mě. Tady je krásný dotaz. Mastný a barevný vlasy. Jakou péči? O co se starat prvotně? Mě na tom hrozně baví, o co se starat prvotně. Protože přesně o tom to je. Čemu chceš dát prioritu? Pokud nepoužíváš péči na barvený vlasy, která je profesionální, ale z drogerie, tak určitě bych nejprve zkusila tu profesionální péči. Za mě já prostě miluju Velu. Tu ti můžu jedině doporučit. A kdyby se ti i přesto ty vlasy nadále mastily, tak zkus právě ten šampon vyměnit za nějaký prostě jemně čistící šampon, který nebude pečující, ale bude prostě fakt jenom prostě denní šampon. Jak už jsem jednou říkala, tak každý vlas potřebuje jak ten protein, tak tu hydrataci. A u péče na barvený vlasy je vlastně vyvážený, aby ten vlas dostal jak ten protein, tak tu hydrataci. Šampony na barvený vlasy bývají pečující, což znamená, že když si je dá slečna, která má hodně třeba jemný, mastící se vlasy, tak jí to s tím maštěním tolik nepomůže, budou se mastit dál, protože je tam ta složka té péče. Pokud ti jde ale spíš fakt o to, aby se ty vlasy nemastily, tak bych sahala po něčem méně pečujícím a spíš jako jenom čistě, aby to ty vlasy čistilo. A v tu chvíli ideální je šampon třeba Elements, protože ten je čirý, nepečuje o ty vlasy tolik jako ten šampon na barvený vlasy třeba Brilliance z Invigo a zároveň ty vlasy nepřesušuje, jo? Že jako je bezsulfátovej a ty vlasy čistí velice, velice šetrně. Jsem si jistá, že spoustu značek má denní šampon. Takže jestli jsi zvykla na nějakou jinou značku, tak vyzkoušej jinou značku. Nicméně o co se starat primárně je vlastně na tobě. Otázka, na kterou bude následovat odpověď, za kterou mě asi ukamenujete a zapálíte a budu prostě v těch komentářích hořet, ale jdu na to. Ahoj, moje otázka. Silikony a vlasy. Já používám v zásadě bez silikonu, ale chci vědět tvůj názor. Děkuji. Děkuju moc za tuhle otázku. Určitě tohle je fakt důležitý zmínit a řešit. A
Silikony jsou skvělá věc. Já si svoji kadeřnickou práci ve silikonu moc představit neumím, protože v kosmetice mají fakt velký smysl. Jasně, silikon je momentálně velký strašák a v podstatě takový sprostý slovo, ale je určitě na místě těm silikonům trošku porozumět. Pojďme si je teďka trošku vysvětlit. Velice laicky řečeno by se daly rozdělit na dvě kategorie. To jsou vodou rozpustné a vodou nerozpustné silikony. Ty vodou nerozpustné jsou lacinější a jsou primárně k nalezení v drogérkové péči. Potom jsou silikony, které jsou vodou rozpustné. To jsou ty silikony, které právě, měl pocit, že mě někdo zaťukal. To jsou ty silikony, které nám tolik nevadí, protože se při dalším mytí vlasů jakoby rozpustí, opláchnou a jsou tam v té kosmetice obsažený spíš z toho důvodu, aby zacelili vlasový vlákno a zacelili šupinky, kutikuly tam třeba, kde nejsou, tak aby je vyplnili a ten vlas zůstal hebký po celý délce a netřepil se a nelámal se na místech, kde právě došlo k nějakému poškození. A takovýhle silikony prostě chceme a potřebujeme. Pokud chceme mít dlouhý, lesklý vlasy, tak se silikonům prostě nebraňte. Je to takový rozsáhlejší problém, na který neexistuje příliš krátká odpověď, takže určitě to bude chtít jedno celé video na tohle téma. Ale vám stačí vědět to, že silikony nejsou strašák, ale je jich prostě víc. U drogérky a u profesionální kosmetiky je to hlavně i taky o tom, kolik tam toho silikonu je. Není to o tom, jestli tam vyloženě je nebo není, ale kolik ho je, jaký to je druh toho silikonu. Jestli tam není třeba nějaká látka, která i přesto, že ten silikon je vodou nerozpustný, tak většinou tam hnedka zatím bývá látka, která ten silikon je schopná rozpustit. A já nejsem vyloženě chemik, nestudovala jsem to, ale prošla jsem si spoustou školení na tohleto téma a řeším to s klientkama, sleduju vlasy mých klientek dlouhodobě. I přesto, že ty silikony v té profesionální péči jsou, tak ty klientky, ty vlasy prostě, jakmile vysadili drogerku a začali používat profesionální šampony, tak ty vlasy jsou prostě z dlouhodobého hlediska stokrát hezčí, lepší. Nemám na to jako jedinou zpětnou vazbu takovou, že by se ta klientka vrátila zpátky k drogerii, protože třeba neviděla rozdíl. Hele, ve chvíli, kdy je ten šampon dobře vybraný a opravdu je určitý na váš vlas a dodává jim to, co potřebuje, tak to, jestli je tam silikon nebo není, je vlastně úplně mimo mísu. Vy vlastně hlavně máte řešit to, aby ten šampon byl hodně vybraný pro váš vlas a aby jim dodával, aby tam bylo jako mimo ten silikon další složky, který ten vlas potřebuje. A to je to, co by se mělo řešit, ne to, jestli tam ten silikon je nebo není. Vy mě zabijete. No jo, kadeřnice, ještě aby si nepochvalovala silikony. Ne, jako fakt, jsem kadeřnice, který jde o to, aby vlasy jejich klientek byly krásný a zdravý z dlouhodobého hlediska. Já pracuji s těma vlasama hlavně tak, aby klientky vlasy byly hezký spíš, když ke mně jakoby přichází na úkon, než jenom když ode mě odchází a pak se 2 měsíce prostě trápila s hnusným účesem. Takže já opravdu tu domácí péči řeším primárně. Řeším to s každou mojí klientkou a takže není to jenom o tom, že jim potřebuju spát, co tady mám na poličkách. Jako opravdu ne. Jenom vím, že v té drogérii prostě ty složky nejsou tak kvalitní a chybí v těch lahvičkách to, co by tam právě mělo být a nebo to tam je v tak malém množství, že to s tím vlasem prostě nic moc nedělá. Takže můj názor na silikony je takový, že já je mám ráda. Jsou vlasy, které ty silikony potřebujou. Prosím, nemlaďte mě. Ještě je tam jedno dělení u těch silikonů a to jsou silikony vázané a nevázané. Ono to hodně souvisí s tou rozpustností a nerozpustností ve vodě. Ale ty vázané silikony jsou vlastně o tom, že vyplní opravdu jenom ten kráterek v tom vlasu a zase jakoby, a tam si prostě sednou, vyplnějí ten vlas, zahladějí ho a tím ho chrání. Při dalším mytí se jakoby odmyjou, znovu se tam dostanou
a nekupí se na sebe. Ty nevázané silikony, to jsou ty špatný silikony, tak ty se mají potřebu vázat, udělají síť kolem celého toho vlasu a i kolem pokožky a tím pádem nevyrovnají stejně povrch toho vlasu, anebo je to množství takový, že ho vyrovnají, ale vlastně už se přes tu vrstvu nemá šanci dostat do toho vlasu cokoliv jinýho, jo, už se tam nemá šanci dostat právě ta péče v tom kondicionéru nebo v té masce, protože ten vlas je tak zabalený, že to tam jako není. Takže on navenek vypadá velice krásně a leskle, to jsou takový ty miracle tříminutový zázraky a repérový. Tak jako jasně, ono prostě, když se obmotáš ruku potravinářskou folí, tak se bude taky krásně lesknout a bude hladká na dotek, ale udusí se a nedostane se ti na to ten krém, když přes tu folii ho naneseš, že jo. To jsem vymyslela teda krásný příměr, ale ono to tak fakt je s těma nekvalitníma šamponama a kondicionérama. Je tam pak třeba ještě složka právě těch silikonů, který se tváří, že jsou nerozpustný, ale rozpouští je jiná chemická složka v tom šamponu. Tudíž, jo, to je třeba složka dimetikon a tu najdete ve většině profesionálních a i hodně drahých produktů. A má důvod, že tam je, je to jako, není to, že by se někomu chtělo vás zabít a ničit vaše vlasy, ale prostě ty lidi v těch laboratořích vědí, proč to tam dávají, vědí, kolik tam toho dávají a jaký to má smysl, takže já vím, že je to takový hrozně nepopulární názor, ale prostě bohužel ho mám a asi jsem si právě zasloužila váš dislike, ale musím prostě být upřímná i v situacích, kdy vím, že se to nebude úplně všem líbit, ale je to prostě tak. Takže silikonu bych se tolik nebála, ale určitě já se silikonama bojuju, ale bojuju právě s těma nerozpustnýma a s těma nevázanýma silikonama, s těma lacenýma silikonama, ty prostě na vlasech nechcete. To může to trvat kolikrát i třeba 50 cyklů mytí, než se z toho vlasu dostanou. Dělá to na těch vlasech takovej nehezký obal a to potom zapříčinuje, že se ty vlasy právě hodně mastí, hodně se lámou, jsou bez lesku, protože se do nich nedostane žádná ta kůra a je to vlastně špatně. Takže já vím, že se v tomhletom teďka může se zdát, že se v tom protiřečím, ale je to jenom o tom, že fakt jako není silikon jako silikon. Jo? Nedají se všechny silikony hodit do jednoho pytle. Ještě jsem dostávala dotazy takový, že jako OK, nemám na profesionální produkty, ale v drogerii se snažím kupovat si šampony bez silikonů. Tak dobrý, šampon z drogerky bez silikonů určitě tam jsou. Sama jsem si je dřív kupovala, ještě než jsem tomu začala trošku víc rozumět. To je právě ten problém, jo? Oni na ten šampon napíšou, že je bez silikonů, ale což se vám může zdát, že je strašně krásný, ale jsou tam třeba jiné složky, které těm vlasům třeba škodí ještě víc, než ty třeba vodou rozpustné silikony, a nebo jim právě chybí ty další kvalitní složky, co by tam měly být, co by tomu vlasu něco měly dát. A je to prostě takový složitý a komplikovaný, no, tak já doufám, že jsem odpověděla aspoň trošku srozumitelně a že to je pochopitelný, no, mně přijde, že to je jako téma, na který by se dalo, já bych o tom mohla mluvit hodiny a hodiny a stejně by jako vzkvétaly nový a nový otázky, no, takže asi už to tady utnu radši, co se týče silikonu. Bezoplachový kondicionér, jaký máš názor? Bezoplachový kondicionér je fajn, ale je potřeba na něj nekoukat jako na náhradu oplachového kondicionéru. Je to většinou spíš tak, že ten bezoplachový kondicionér by měl přijít ještě na ten oplachový kondicionér. Ono je to tak trošku nevhodně pojmenovaný podle mě ten produkt, protože na vlasy by vždycky kondicionér měl přijít a pokud jsou ty vlasy extrémně nepoddajný, hrubý, potřebují ještě jakoby další dávku té péče, tak v tu chvíli doporučuji bezoplachový kondicionér. Samozřejmě záleží, jo, značka od značky. Já teďka tady nechci mluvit za všechny značky, teď to berte tak, že budu mluvit za Velu.
vila, třeba konkrétně u jejich řady Invigo, tak tam už tady ty bezoplachový kondicionéry přejmenovali na BB spray nebo antistatic spray a je to fakt už jakoby jenom nástavba nějaký péči, která by měla ještě na ten kondicionér jakoby ještě navíc něco dodat. Takže díky bohu oni to teďka přejmenovali a už to není tím pádem tolik matoucí jako doposud, protože doposud to byly bezoplachové kondicionéry a klientky to právě používaly místo kondicionéru. Ale to bylo vlastně špatně, protože ten bezoplachový kondicionér zkrátka nestačí. Co říkáš na suchý šampóny a jaký je podle tebe top? A gratuluju. Děkuju. Suchý šampóny mám ráda, ale třeba já sama je vůbec používat nemůžu, protože jakmile si stříknu suchý šampón na vlasy, tak se mi začnou tak loupat a jakoby nemám z toho lupy, ale mám fakt jako vyloženě jakože velký kusy odlupující se pokožky, protože prostě mám velmi, velmi citlivou pokožku a ona ten suchý šampon nedává, takže ho nemůžu používat a nedoporučovala bych ho teda používat klientkám, který mají podobný problémy, jako mám já s tou kůží. Bych ty suchý šampony úplně nezatracovala, ale zase myslete na to, že chcete kvalitní suchý šampon, určitě bych si, co se týče stylingu, tak bych na něj dbala a dávala bych mu úplně stejnou důležitost jako u šampónu, kondicionéru, masek, protože ten styling na těch vlasech působí daleko delší dobu než třeba ten šampón. A když vezmete suchý šampón a nastříháte se ho na vlasy, tak si vemte, že to je většinou kvůli tomu, nebo většinou to děláte z toho důvodu, abyste si prodloužila, jakoby, pardon, abyste oddálela ten to další mytí, takže vám tam klidně ten šampon působí 24 hodin. A co rozhodně nechcete je, aby vám tam působilo a aby vám tu pokožku zalepilo prostě něco, aby se potom ještě víc prostě dusila a to prostě ne. Takže spíš než abyste si kupovala nějaký suchý šampony za 39 korun, tak zainvestujte do toho, za mě je strašně skvělý Dry Me od Veli z řady Amy. Já vám asi na všechno pak dám odkazy do popisku. A protože ten obsahuje taky tapiokový škrob, který, což je vlastně přírodní látka, takže to tolik ty vlasy nezadusí. A ta pokožka, i přestože na tom je ten sucháč, tak je schopná dýchat a to je to, co od suchýho šamponu chceme. Dobrý taky je u suchýho šamponu, když si ho nastříkáte na ty vlasy, tak ho vyfouknout fénem, aby vlastně udělal tu funkci toho, že ten pudr na sebe nabalí tu masnotu a vy ho buď můžete vyčesat, anebo vyfouknout fénem, aby vám to tam jakoby furt dál nepůsobilo. To je hrozně důležitý říct, protože spousta lidí používá suchý šampon, takže ho prostě nastříká a jde. Jo, ale určitě nezapomínejte na tu fázi toho vyčísnutí toho produktu anebo nejjednodušší jeho vyfouknout fénem. Tak jo, já jsem celá vypovídaná, venku už je tma, mám strašný hlad a žízeň a je mi zima, takže budu končit. A samozřejmě ještě vám musím říct, abyste mi dali odběr, protože to má smysl, čím víc vás tady bude, tím víc budu nemotivovaná dělat ty videa dál. Další věc je, určitě bych neopomněla zmínit můj Instagram, na který dávám nejaktuálnější věci, dávám tam hodně často příspěvky během toho, co pracuju, dávám tam postupy při barvení a takový rady, které pak se třeba už nevejdou sem na YouTube, takže určitě mě followujte na Instagramu a na všechno vám dám teda odkazy do popisku. A já se s váma pro dnešek loučím, jestli vám tohle video něco dalo, tak mi dejte like. A budu se těšit na příště. Tak ahoj.